Dobrý den, dobré odpoledne, vítejte u webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. A dnes nás bude zajímat formativní hodnocení v informatice. Dnešní webinář projektu SIPO pro nás připravili Petra Vaňková a Veronika Loufková. Dobrý den, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Obě působíte na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy, Petra Vaňková konkrétně na katedře informačních technologií a technické výchovy. My se u webinářů potkáváme v rámci projektu SIPO a naposledy to bylo u webináře informační systémy v předmětu informatika, konkrétně v inovovaném předmětu informatika, abych byla přesná. Dnes nás tady čeká formativní hodnocení a to už jsme u Petry Vaňkové, která působí tady taktéž na Karlově univerzitě, konkrétně na katedře české literatury a vy se zabýváte především hodnocením, formativním hodnocením, ale také literaturou pro studenty a žáky anebo čtenářskou gramotností i pregramotností. Dneska vás svedla témata, která jsou dohromady témata, která jsou jasná, tedy formativní hodnocení a v informatice a každá, tedy máte trochu jiný úhel pohledu na ten dnešní webinář. Mohla byste, prosím, Petro Vaňková, pojmenovat ty hlavní cíle z toho vašeho pohledu, co bychom dneska měli očekávat, ale především, co bychom si měli odnést? Tak, dobrý den ještě jednou. Já si myslím, že tento webinář, nebo takhle, tak jak jsme ho koncipovali, bude zaměřený na to, abychom vám ukázali takové střípky nebo ukázky z metod a strategií formativního hodnocení, jak v obecné rovině, tak vlastně v soustažnosti k oboru informatika. Bude to trošku jiný webinář, než který jsem vedla kdy jindy. Tady se budeme opírat na teoretických poznacích a na těch budeme ukazovat různé konkrétní příklady, které jsou pak využitelné buď obecně, anebo přímo v oboru informatika. To naše zaměření je v tuto chvíli asi nejvíce tohoto webináře na druhý stupeň základní školy, ale to neznamená, že by to nebylo využitelné buď na prvním stupni s nějakou modifikací nebo pro střední školy. Já vám děkuji a zeptám se ještě Veroniky Loufkové, co pro vás je to zásadní? Tak pro mě je asi to zásadní to, jak podpořit to učení všech žáků. To znamená, aby vlastně každý ten náš jednotlivý žák došel k tomu cíli, který jsme si stanovili a aby se učil s radostí. Dá se učit i v informatice a hodnotit formativně v informatice s radostí? Tak já si myslím, že každopádně určitě. Pro mě je to trošku výzva a hlavně s ohledem na novou informatiku, kde se ty možnosti ukazují možná ještě více, vzhledem k tomu, jak je vytvořena, jakým způsobem je vlastně koncipovaná. A myslím si, že je velmi důležité vzhledem k tomu, jak ta nová informatika vlastně vypadá, zkusit také měnit metody a formy výuky. A to si myslím, že formativní hodnocení vlastně může být velkým přínosem. Ještě vás doplní Veronika Loufková, nebo už přejdeme k tomu, co je zásadní pro dnešek, a to je prezentace a váš webinář. Možná ano. Tedy poprosím o nasdílení prezentace a za Národní pedagogický institut České republiky i projekt SIPO, tedy projekt Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Vám děkuji, že jste si obě udělali čas a těším se na viděnou třeba někdy v budoucnosti. Příjemné odpoledne všem. Já jsem strašně ráda, že tady se mnou může být Veronika a že mě bude hodně doplňovat, takže to možná bude vypadat trošku, že si budeme skákat do řeči anebo že se budeme doplňovat, což já považuji za super a jsem ráda, že tady se mnou může být, protože si v této oblasti formativního hodnocení velmi cením a musím říct, že to, co jsem se naučila, tak jsem se z velké části naučila i od ní. Takže pojďme tedy na to, my se budeme s Veronikou snažit sledovat i chat, pokud to bude jenom trošku možné, takže doufám, že vám budeme zvládat odpovídat v případě, že by to tak nebylo a dotaz přesto stále trval, tak se nebojte, na konci našeho setkání bude určitě čas na dotazy a už se tady pustíme do toho samotného obsahu. My jsme si říkali, že bychom vás velmi rádi seznámili s tím, co to vlastně formativní hodnocení je a jaké jsou využívané postupy z hlediska formativního hodnocení, ale to nejdůležitější bude tedy přesah k informatice.
A hlavně i konkrétní příklady, které jsme pro vás nachystali, budou hlavně z oboru informatika. Trošku se zaměříme na badatelsky orientované učení a to, co bychom vám chtěli hodně dneska ukázat a předat, je vlastně jsou různé způsoby hodnocení a zpětné vazby, které se zde naskýtají a jsou určitě velmi důležité. Takže pojďme na to. Tak. My jsme se tady teďka připravili takový souhrn. A první, co musím zmínit, tak vidíte na tom snímku, že je napsané ano a ne. Co bych chtěla rozhodně říct, když se třeba setkávám s různými názory na to, co je to formativní hodnocení nebo co formativní hodnocení není, tak dost často jde o takové zkreslení, že vlastně formativní hodnocení je v tom překladu učitelů vlastně pouze slovní hodnocení. Tak to bych tady rozhodně chtěla vyvrátit a doufám, že v průběhu webináře se nám to povede. A také ještě jedna taková nepravda, kterou dost často slýchám, že vlastně to formativní hodnocení se zaměřuje právě díky tomu slovnímu hodnocení pouze na hodnocení dosažených poznatků. Tak tomu také není a vy i za chvilku uvidíte, jaký rozdíl je mezi sumativním a formativním hodnocením i právě v tom samotném procesu učení. Tak a naopak, co je formativní hodnocení a co je pro formativní hodnocení velmi důležité, je to, že se jedná o určitý typ pedagogické komunikace. Velmi důležitá je zde komunikace a způsob interakce učitele, žáka, žáků mezi sebou i žáka sama vlastně k sobě. A velmi důležitá je vzájemná spolupráce a hlavně nastavení bezpečného prostředí pro tu komunikaci, která by měla podporovat jak motivaci k učení, tak vlastně ten samotný proces učení ve všech jeho vrstvách a směrech. Docela na formativním hodnocení velmi užitečné, že se vlastně sleduje celý proces toho učení, nikoliv pouze ten konečný efekt nebo ta konečná známka nebo vlastně ten konečný výsledek. Já musím říct, že je za mě velmi podstatné a proto i dneska se budeme hodně zabývat hodnocením, zpětnou vazbou a toho, jak vlastně pochopit jak se žák učí a jaké možnosti máme pro jeho podporu. Tak Veronika, chtěla bys něco doplnit? Možná bych ještě k tomu doplnila, že občas je taková ta tendence formativní hodnocení si říkat, když používám emotikony, smajlíky, když používám hodnocení procenty, takže je to formativní hodnocení. Ale ono to většinou úplně nestačí, tak to doufám, že dneska se nám také podaří ukázat, že emotikony jsou vynikající způsob, jak cokoliv hodnotit, ale že je třeba k tomu ještě dodat to B, aby se jednalo o formativní hodnocení. Takže doufám, že se nám to dnes podaří. A tobě, Petro, děkuji, že jste tak krásně uvedla. Tak, Já na to navážu, protože my z té literatury máme rádi metafory, ale já doufám, že i vy v informatice. A to, co nás možná spojuje, je, že žáci se můžou učit tehdy, když se... Že žáci se můžou učit tehdy. Panoušku, prosím, počkej. Žáci se můžou učit tehdy, když se dobře cítí. A dobře se cítí tehdy, když třeba nemají hlad. Tak proto my si to teď ukážeme na tom výroku, který se týká hosta a kuchaře. Když totiž kuchař ochutnává polévku, tak jsme v tom formativním hodnocení. Zatímco, když už vy budete hostem a budete ochutnávat tu polévku, tak to už je to hodnocení sumativní. Znamená to tedy, že to formativní hodnocení je v tom procesu, kdy vy ještě máte možnost něco udělat s tou polévkou tak, aby to tomu hostovi co nejlépe chutnalo. A liší se to tady možná i tím adresátem. Děkuji, že si to už promítla. To znamená, že kromě toho, že to rozdíl mezi formativním a sumativním hodnocením je v tom načasování, kdy tedy to formativní, to nám jde sledovat ten proces, ten průběh toho učení. A tím se my dnes budeme zabývat, jak to nastavit v té informatice, nebo jaké jsou ty možnosti. Tak v tom sumativním hodnocení nám už jde opravdu o ten konec toho učení, o ten výsledek.
To si můžeme představit jako třeba tu známku na vysvědčení. V případě toho formativního hodnocení je tím typem konečného adresáta žák a učitel je spíš ten sekundární, panoušku, počkej, prosím, sekundární, aby pomohl žákovi v tom učení. A v tom sumativním hodnocení to už to jsou spíš rodiče, učitelé, škola, ale vlastně i vzdělávací politika. Bavíme se tady třeba o přijímacích zkouškách. A asi ten z nejdůležitějších rozdílů mezi formativním a sumativním hodnocením je ten účel, kdy účelem toho formativního hodnocení je opravdu pomoci tomu žákovi identifikovat, jestli se nám náhodou nestrácí někde na cestě k tomu cíli a tomu přizpůsobit i tu výuku. A také i v té informatice nové, a to mě případně Petra doplní, je hrozně důležité sledovat i pokroky těch žáků a to můžou vlastně dělat i žáci sami a tím se dneska budeme zabývat. Ano, přesně tak. Tím, že vlastně máme nový obsah, tak tím vlastně hodně musíme dbát na ten samotný průběh toho pochopení. Možná bych specifikovala jednu oblast, pro kterou je to výjimečně důležité, a to je právě algoritmizace a programování. Děkuju moc. A my se tady takzvaně odpíchneme od nějakých metod formativního hodnocení. Někde také budete slyšet dost často pojmy spíš strategie formativního hodnocení, ale to už je jenom nějaké pojmosloví, liší se, jestli jsme spíš ve zdrojích českých nebo zahraničních. A tady na tom slajdu jsme chtěli jenom ukázat, že to formativní hodnocení má vlastně 5 důležitých metod a to jsou jednak cíle. My si musíme stanovit ten cíl, abychom viděli, kam žák směřujeme a k tomu kritéria společně ideálně s žáky, ale také rozvíjíme vlastně sebehodnocení a vrstevnické hodnocení, takže tam už je to hodnocení v rukou žáku. Ten ústřední pojem je ta zpětná vazba, protože právě ta zpětná vazba, která směřuje k těm cílům a kritériím, tak nám umožňuje, aby žáci došli toho cíle, tam jak Petra bude to specifikovat i v té informatice. Ale aby všechny tyto metody formativního hodnocení fungovaly, tak je zapotřebí ta respektující komunikace, proto je tady jako znázorněné jako jakýsi ten prstenec, protože teprve tam, jak jsem říkala, když se žáci vlastně dobře cítí, je tam dobře nastavená komunikace, respektující komunikace a jsou respektovány potřeby žáků, tak teprve tam se můžou žáci učit. Tak, abychom nezapomněli vlastně na ta specifika informatiky, tak já jsem si zde dovolila to malinko shrnout, spíše ze svého osobního pohledu. V současnosti tedy, co se týká oboru informatika, ten obor je specifický určitým novým směrem a to takzvaným informatickým myšlením z anglického computational thinking. A tím, že se nám vlastně mění obsah těch 4 základních tématech, jak prozatím na základní škole, jak na prvním, na druhém stupni v těch 4 základních oblastech, tak to je vlastně relativně dobrá příležitost pro to, abychom vlastně vytvářeli a snažili se najít i nové možnosti a nové výukové strategie pro to, jak tento obsah žákům předat. Pro učitele, stejně jako pro žáky, to bude úplně něco nového, nebo i v současnosti, jestli už třeba zkoušíte novou informatiku, tak víte, že ta témata jsou opravdu úplně jiná, jsou hodně konstruktivně orientovaná, jsou orientovaná na práci s informacemi, kódováním, šifrováním, modely, jsou zaměřena na informační systémy. A tady tento obsah nám vlastně umožňuje vidět ta témata i úplně jiným směrem a jiným způsobem. A co je hodně důležité, a je důležité si to uvědomit, tak my více, čím dál tím více v informatice pracujeme na rozvíjení myšlení, na rozvíjení gramotnosti, třeba i digitální gramotnosti nebo klíčové kompetence digitální a velmi pracujeme s chybou. A to je jeden i z důvodů, proč třeba to formativní hodnocení nám může pomoci, abychom zjistili, kde ty žáci mají případné problémy, jak jim pomoci, aby neustali na tom konkrétním bodu, protože v případě, že se třeba při rozvíjení toho informatického myšlení zarazí na nějakém, řekněme i algoritmickém konstruktu nebo modelu, tak potom dále nemohou rozvíjet sami sebe a vlastně i to informatické myšlení.
Z tohoto důvodu jsme si dovolili i vlastně ten náš webinář pojmout prostřednictvím tří klíčových otázek formativního hodnocení, které jsou ve své podstatě velmi jednoduché, ale myslím si, že velmi účinné a efektivní pro tento náš webinář. Ta první říká, kam jdu, to znamená, kam směřuji v tom svém myšlení, v tom svém učení, kde jsem, to znamená, co umím, co znám, co dovedu a potom, jakým způsobem chci jít dál, anebo ten učitel, jakým způsobem podporuje ten další vývoj žáka z hlediska obsahu. Petro, možná můžu ještě si zase dovolit jedno připodobnění. Představte si, že jste s dětmi na výletě a část z nich se ztratí někde v lese, když jdete na vlakové nádraží. Takže oni vám volají, že se někde ztratili. A ten váš cíl je jasný, to, kam jdu směřuje, je, že se chtějí dostat za tou skupinou na to vlakové nádraží. A pokud my jim chceme pomoci dostat se k tomu cíli, to znamená na to vlakové nádraží, tak my musíme zjistit, kde se právě nachází, kde se ztratili a teprve potom je můžeme nasměřovat dále. Potřebujeme zjistit, co je blízko nich, nějaké ty záchytné body. A to teďka vlastně bude asi to gro, kde my se tím budeme zabývat, abychom těm žákům mohli pomoci dostat se do toho cíle, který jsme si my jako učitelé stanovili a který máme v RVP, tak potřebujeme právě zjistit, jestli se nám žáci někde po cestě k tomu cíli nestratili. Tak a postupně vlastně budeme ukazovat ty střípky nebo metody, strategie formativního hodnocení právě z hlediska těch klíčových otázek. To znamená nejdříve tedy, kam směřuji. S touto klíčovou otázkou jsou velmi podstatné dvě záležitosti a to jsou cíle. Na cíle učitel nikdy nesmí zapomínat ve chvíli, kdy pracuje vlastně nejenom v rámci formativního hodnocení, ale obecně ve výuce. Já vím, že někdy to učitelé hodně neradi slyší, ale správné a dobré definování cílů je opravdu velmi podstatné, hlavně aby byly konkrétní a dostatečně specifické. To druhé, co je hodně důležité, jsou potom kritéria hodnocení, která, jak už říkala Veronika, tak ideálně vlastně je důležité ta kritéria pro hodnocení stanovovat konkrétně z žáky. A právě proto, abychom vás úplně neodradili, tak cíle trošičku přeskočíme, i když si obě dvě s Veronikou uvědomujeme, že cíle jsou neskutečně důležité a zaměříme se na tu druhou část, a to jsou kritéria hodnocení. Vpravo vidíte takový příklad toho, jak by se v rámci těch kritérií hodnocení dalo uchopit to, když žák prezentuje nebo má vytvořit prezentaci na konkrétní téma. Z žáky, tady tohle konkrétně byly žáci 7. třídy, když jsme si stanovili, respektive já jsem stanovila, co v té práci bude, a potom žáci se rozhodovali, co budou dále sledovat. Tady tohle zároveň z hlediska těch kritérií slouží mě jako takové vodítko při hodnocení, abych věděla, jestli žáci splnili požadavky, které já jsem na ně měla, ale zároveň ty žáci hodnotí sami sebe a my se dostaneme k tomu, že i sebehodnocení je velmi důležité a zároveň je velmi důležité i vrstevnické hodnocení, což je každopádně vidět i zde na tom kousku tabulky, kde vlastně ty žáci mají hodnotit z hlediska stanovených kritérií i své spolužáky. A já tady vždycky zdůrazňuji dětem, že se jedná o kritické hodnocení, nikoliv o hejtování, což je velmi důležité, protože tam ta nastolení té správné komunikace a vlastně tomu respektujícímu prostředí, které umožní i těm žákům, kteří jsou třeba více introvertní, prezentovat a projevovat svoje názory a představit tu prezentaci je velice důležité. Zároveň bych chtěla ještě upozornit na to, že tady
To stanovování kritérií částečně vede i k tomu, že žáci přebírají tu odpovědnost sami za sebe a oni sami se hodnotí to, co vlastně zvládli, a zároveň to vede i k tomu, že z hlediska sebe dokáží následně hodnotit i další. Je to docela, musím říct, náročné z začátku, aby ty žáci sami sebe respektovali, aby hodnotili jiné. A je velmi důležité ty žáky vlastně motivovat k tomu, že oni nemohou hodnotit pouze sami sebe, ale vlastně i ty další žáky. A tím pádem mohou získat celkový obraz i sami o sobě. Tak Veronika vypadá, že mlčí, tak já se posunu ještě k jednomu příkladu hodnocení, které jsem si počila z digitálních kompetencí. Možná jste ho již viděli, tohle hodnocení je také kritériální, je to také hodnocení, ale konkrétně digitálních kompetencí učitele, a je to jenom jedna z částí, myslím 7 nebo 8, která se z hlediska hodnocení využívá. Myslím si, že se k němu dostanete hlavně pokud třeba ve škole budete se snažit zjistit stav učitelů, jak jsou na tom právě s rozvojem digitálních kompetencí a obecně svých i kompetencí pedagogických. Pokud jste se k tomu ještě třeba nedostali, tak si myslím, že je to i pro vás dobrá zkušenost, abyste viděli, kde se nacházíte a také kam směřujete. Já už jsem naznačila, nebo bylo i naznačeno, že to sebehodnocení je velmi důležité. To sebehodnocení bych chtěla říct, že je důležité nejenom z hlediska jako vlastních pocitů, ale i z hlediska, řekněme, poznatků a vědomostí a dovedností. To znamená, je vhodné tady myslet i na to, že nejde jenom o pocity, které jsou velmi důležité, ale také i o hodnocení vlastní sama sebe z hlediska dovedností a vědomostí. Tady se to můžete prohlédnout na jednom příkladu, který se týká programování mikrobitů v prostředí Blockly a našich kolegů ze Slovenska. Můžu, Petra, děkuju. Tady myslím, že je na tom dobře vidět a my víme z výzkumu a i z těch osobních zkušeností, a možná je potvrdíš a potvrdí to i účastníci, že žáci, když mají před sebou nějaká kritéria, tak potom to jejich sebehodnocení je mnohem víc postavené na té realitě. Oni to vnímají také mnohem víc vlastně potom i spravedlivě to hodnocení a také říkají, že já potom vlastně vím, na co se mám soustředit, co je to důležité a kde třeba jsou ty moje slabé stránky, na čem bych měl ještě zapracovat, což takovéhle jednoduché tabulky, kterou si vybarví nebo zakřížkují nebo označí nějak jinak, tak jim vlastně může velmi dobře sledovat i umožní sledovat ten jejich pokrok. Co bych jenom upozorňovala, kolegové ze Slovenska tady úplně asi nejradši v souvislosti s výzkumy Carol Dweckové o nastavení mysli. Bychom tu poslední položku, jako vím, s pomocí nebo s dopomocí a nevím. Spíš ještě psali jako ještě nevím. Pro žáky je strašně důležité, aby to pro ně nebylo, že nevím a nebudu vědět nikdy, ale že my jako učitelé věříme, že dojdou do té položky vím v těch jednotlivých kritériích, které tu máme pojmenované jako úroveň zvládnutí učiva, ale že tam ještě nejsou. A vlastně to jedno slovíčko, které stačí tady pozměnit, může být opravdu velmi důležité v té motivaci těch žáků. Takže tady v té sebehodnotící kartě bychom ještě ideálně místo nevím viděli ještě nevím. A to opravdu těm žákům hodně pomáhá zůstat vlastně motivovan, aby zůstali motivovaní chtěli dojít vlastně ve všech těch položkách do těch 100%. Ano, já jsem ještě možná zapomněla zmínit jednu důležitou věc, tak si ji dovolím zmínit teď nakonec, a to, že vlastně je docela důležité, aby ta kritéria hodnocení měly ty žáci celou dobu k dispozici už od začátku té aktivity, aby právě věděli i sami pro sebe, na co se soustředit.
Tak, to byla tady naše první otázka a nyní už se přesuneme k druhé otázce a to je, kde se právě nacházíme. My se budeme vlastně celou dobu, jak jsem říkala, točit kolem toho hodnocení a sebehodnocení. Tady si myslím, že tím nejdůležitějším bodem pro nás jako učitele je zjišťování aktuálního stavu porozumění, tam, kde se ten žák nachází. Ale každopádně to, co je velmi důležité, je také, aby se ten žák uvědomil, kde se sám nachází. No a jak tomu můžeme pomoci? Můžeme k tomu pomoci buď různými obecnými technikami, takové standardní techniky pro formativní hodnocení, které možná znáte nebo kterých jste slyšeli, jsou třeba využití bílých tabulek, na kterých hromadně žáci mohou psát otázky, které odpovědi na otázky, které učitel pokládá. Důležité na všech těch klasických metodách je, že ty žáci jsou po celou dobu aktivizováni. To je strašně důležité si uvědomit. A i ve chvíli, kdy mám připravená dřívka nebo ty špachtličky z jmény žáků, tak to neprobíhá, takže já bych vytáhla jméno, zeptala se žáka, položila špachtličku jinam a potom bych tahala další a další žáky. Ale vracím zpátky vlastně ta dřívka a to z toho důvodu, aby ty žáci byly pořád aktivizovaní a aktivní. Jedna z dalších možností, jak se popasovat s tím aktuálním stavem, jak ten žák na tom je, pro učitele obecně hromadně v té třídě, je například pomocí barevných kerýmků, také strašně jednoduchá technika. Můžete mít třeba 3 nebo 4 kelímky, jeden bílý, který říká pracuji, jeden červený, který říká já nevím, jeden oranžový potřebuji pomoc a jeden zelený jsem v pohodě. Potom záleží na tom nastavení, jestli třeba ten žlutý kelímek bude říkat potřebuji nebo chci pomoc od kamaráda nebo v případě chci pomoc od učitele, tak to už záleží na tom nastavení. Také jednou z těch klasických technik je vstupní nebo výstupní, tady se to jmenuje exit nebo entry ticket, propustka nebo vstupenka vlastně do té výuky a ta může být klidně formou post-itu nebo nějakých dalších možností, které se sami vyberete. Jedná se zase o to, že žák by měl vědět, s jakými vědomostmi, dovednostmi vstupuje a naopak, měl by vědět, s jakými dovednostmi, vědomostmi nebo pocity vystupuje z té hodiny. Dobře, tak já budu pokračovat dále. Když se potom díváme na tu celkově na informatické myšlení a vlastně na informatiku obecně, tak já už jsem v jednom webináři tady představovala jednu strategii nebo metodu, která se jmenuje EUR, to znamená evokace, uvědomění a reflexe. A tak jsem si říkala, že by bylo zajímavé vám představit ještě další typ metody nebo strategie, která se jmenuje 5E. Zde můžete vidět, jak vlastně, co znamená těch 5E obecně, že je to nějaké zapojení a motivace žáka a vlastně to, co je pro nás důležité, abychom věděli, s jakými prvními představami vstupuje ten žák. Docela důležitá nebo docela zajímavá je zde buď diskuze s žáky, anebo vlastně nějaký konkrétní zajímavý příklad, který jim ten učitel předkládá. Ve chvíli, kdy už přecházíte do té další části, tak ten žák zkoumá to, co je podstatou té výuky nebo té hodiny nebo toho tématu. Docela užitečným nástrojem jsou zde různé typy organizérů, například pojmové mapy, myšlenkové mapy. V informatice se nám velmi hodí třeba vývojové diagramy. A hodně důležité je, aby si žák kladl otázky a i vlastně ve chvíli, kdy se jedná o algoritmické myšlení, tak aby si klidně slovně řekl, o co se jedná, protože jenom tím, že se to řekne slovně, tak třeba částečně pochopí, o čem vlastně celá ta lekce je. Ta třetí část, ta se týká uvědomění toho, k čemu vlastně dospěl. Je to taková, řekněme, formulace představ a pochopení toho, co se vlastně v celé té lekci nebo hodině
má dít dost často, by se žák měl třeba dělat výpisky nebo pracovat s různými pracovními listy a tak, aby dokázal potom následně procvičovat nebo prohlubovat tu tématiku, o které se mluví. Na co se ale rozhodně nesmí zapomenout, a i v tom EUR je to hodně důležité, to je to R reflexe, zde se tomu říká evaluace nebo hodnocení. Důležitá je zpětná vazba, aby ten učitel věděl, jestli žák nezískal nějaké špatné koncepty těmi předchozími levely, kterými má vlastně projít. A k tomu se třeba hodí i ty exit tickety nebo třeba hodnotící karta nebo portfolio hodnocení, které si stanovuje. Si to, co já jsem teoreticky říkala, určitě představíte. Představme si, že začínáme programovat žáky nějakou konkrétní robotickou hračku anebo robota obecně. Chceme jim představit to, jak ta robotická hračka funguje, ale nejdřív musíme zjistit to, jaké mají představy, jaké mají prekoncepty. Dobré je se potom následně ptát, co dělá nějaký robot, co dělá program, co by měl robot udělat, co chceme, aby ten robot udělal. Až následně vlastně docházíme k tomu vysvětlení třeba různých algoritmických konstruktů, pochopení té problematiky, pochopení algoritmu. To je strašně důležitá práce s chybou a hlavně i v tom procesu té analýzy programu. Není jenom důležité to, že dítě nebo žák dokáže program vytvořit, ale on musí rozumět a musí ho dokázat reprodukovat a vlastně znát tu podstatu, aby mohl dále navázat třeba v tom programu nebo aby mohl dále zefektivňovat ten program, protože dost často ve chvíli, kde vytvoří nějaký konkrétní program, tak se dost často nejedná o efektivní řešení, anebo je to jen řešení konkrétního případu. Proto je také důležitá ta zpětná vazba. Takže tohle je metoda nebo strategie, která se říká 5E. Já myslím, že když jsem to takhle představila i vzhledem k tomu příkladu, tak dojdete k názoru, že třeba něco podobného děláte, jenom jste to třeba nevěděli. A je to samotné, je důležité, abychom si uvědomili, že my některé ty věci i z formativního hodnocení, i z hlediska těch strategií vlastně děláme. A proto není potřeba se toho formativního hodnocení bát. Petro, děkuji, jsem ráda, že to říkáš. Možná, že nám to tady účastníci potvrdí, ale mám zkušenost, že mnoho učitelů potom říká, je vždyť to já vlastně dělám, jenom jsem nevěděl, že je to formativní hodnocení. Takže možná to máte vy úplně stejně, že jenom teď to nazýváme nějakým novým pojmem, ale mnoho těch principů formativního hodnocení používáte mnohdy třeba i intuitivně, nebo jste si k ním došli, protože jste zjistili, že vám to funguje, zefektivňuje to ten proces toho učení. Ano, přesně tak. Já bych to ještě chtěla potvrdit, když já vždycky přijdu s nějakou, řekněme, novou teorií za svojí maminkou, která je dlouholetá učitelka, tak mi řekne, že já už to 20 let dělám. Jenom nevím, že se to tak nazývá. Tak a já se přesně teďka k té třetí klíčové otázce a to, jak se dostanu k tomu cíli. Tady to už je vlastně to naše stěžejní část, která by se měla týkat hodnocení a vztahu hodnocení a zpětné vazby. Tady ty tři tečky pod tou zpětnou vazbou říkají, že by se mi tam na snímek nevešlo, proto o zpětné vazbě více na dalším snímku. A z toho hodnocení, protože každý učitel ví, co je to hodnocení, bychom chtěli hlavně zmínit právě to sebehodnocení a vrstevnické hodnocení, které je klíčové a důležité vlastně i v těch otázkách, jak sociálních, tak personálních, nejenom v těch vědomostních a dovednostních. Když se řekne hodnocení, tak určitě každý učitel ví, že hodnocení jsou prostě všechny hodnotící procesy, které ovlivní školní výuku. Jo? To je taková asi, řekněme, základní poučka. Ono to hodnocení musí vést jak ke kvalitě a výkonu žáka nebo skupiny, tak je pro toho učitele velmi důležitou zpětnou vazbou v jeho práci. To, co si ale na hodnocení musíme uvědomit také, že má motivovat, nejenom demotivovat nějakou špatnou známkou nebo nějakým špatným slovním hodnocením, ale má motivovat toho žáka, aby se posunul dál. A taky
to je důležité na tom hodnocení, má posouvat toho žáka dál a připravovat ho na další učení. Protože je velmi pravděpodobné, že v té 7. nebo 9. třídě ten žák neskončí, ale bude se vzdělávat dál a v současném pojetí se vlastně bude vzdělávat celý život. Proto je důležité vytvořit vlastně v té třídě jako klima, kde ty žáci se nebojí o tom hodnocení hovořit, kde je ta, kde my ale zároveň i víme, jaký ty žáci jsou i z hlediska toho, jak přistupovat k jednotlivým žákům třeba jinak. Máme tam na to pomoc třeba nějakého asistenta a tak dále. A ta komunikace by měla být otevřená, ale pozor, oboustranně otevřená. Nikoliv pouze ze strany toho učitele, ale i ze strany těch žáků. Všechno má svá pravidla a všechno má svá kritéria. A proto i když nastavíme tu otevřenou komunikaci, tak se s těmi žáky musíme stanovit kritéria, jak ta komunikace, anebo jak vlastně ta pravidla budou vypadat. Aby to nevypadlo tak jako v zoo, že se budou všichni překřikovat a tak dále. To je, si myslím, na tom asi to nejdůležitější. Veronika vypadá, že mlčí, tak já se posunu kousek dále. Já myslím, že se můžeme posunout a já tě na chvilku vystřídám, aby jsi si stihla vydechnout. Proto sebehodnocení a posléze i to vrstevnické hodnocení je hrozně důležité pracovat i s nějakou metakognicí. A tomu nám můžou právě pomoci metakognitivní strategie, protože ten pojem je jako relativně složitý, jde nám o to, že sledujeme ten náš proces toho učení, jaké jsme použili strategie a také vlastně nás to směřuje právě do toho budoucna, tak jsme se to snažili aspoň konkretizovat otázkami, které si myslíme, že můžou nám pomoci si to představit. Takže úplně to první, co si vlastně klade ten žák, je, že monitoruje nějaké osobní cíle a přínos, takže se ptá i v té informatice, co je vlastně tady ten cílem toho mého učení, co nového se naučím. A potom monitoruje i ten proces toho učení. Takže on si v hlavě mu běží ty otázky, co mi obvykle pomáhá třeba něco se naučit, jak jsem řešil nějakou podobnou úlohu v minulosti a jestli ten způsob můžu vlastně použít i teď na tady tu úlohu. Monitoruje také svoji srozumitelnost nebo srozumitelnost tomu tématu, takže si potom klade ty otázky, co mi není jasné, čemu nerozumím, které té části. A posledně monitorování přesnosti, to znamená, jaké třeba další informace já ještě potřebuji získat, dozvědět se, abych dokázal tu úlohu řešit, kde je mohu získat, kdo mi pomůže. Stačí mi pomoc od toho spolužáka, budeme směřovat na to vrstevnické učení, stačí, když mi to řekne tady jeden z mých spolužáků, nebo budu potřebovat pomoc učitele, nebo si vystačím s nějakým videonávodem. Ale tohle všechno je to monitorování té přesnosti. A tady ty otázky. Víme, že úspěšní žáci si je kladou často automaticky, že prostě ty mají rozvinutou tu schopnost té metakognice. U žáků, kde tomu úplně tak není, tak my právě je podporujeme, rozvíjíme tady tu metakognitivní strategii tím, že jim ty otázky klademe, což my si ještě na konci vlastně ukážeme, konkretizujeme. Ale teď ještě, Petro, jestli tě můžu poprosit ten druhý slide, protože možná ještě důležitější. A i když na té pyramidě nové taxonomie výchovně vzdělávacích cílů je složka seberegulace nebo sebeřízení na tom samém vrcholu, tak my vlastně vnímáme jako takový předpoklad pro to, aby se žák mohl učit. Protože totiž ta první otázka, kterou si žák klade, když jde k vám do hodiny, je vůbec, jakou motivaci se mám tomu naučit. Takže tady je stěžení, ta motivace. Také, jaké pocity to ve mně vyvolává. Jestli ta úloha, pokud bude formulovaná příliš složitě, žák se do toho zamotá a vlastně už třeba nebude mít úplně ten zájem o to vůbec se snažit něco třeba pochopit. Takže aby to nebylo třeba příliš dlouze nebo složitě formulované zadání a podobně. Také se tam klade tu otázku, jaké mám šance uspět. Mám jako vůbec šanci vyřešit třeba nějak jako tady ten problém. A také ta na to složka té osobní významnosti, kdy si klade tu otázku, jestli zdá nebo jakým způsobem, do jaké míry je to pro něj osobně důležité. Máš možná, Petro, nějaký konkrétní příklad ze své výuky? Určitě já bych tady možná dala jeden příklad, který zase souvisí s novou informatikou a to ten se týká právě té algoritmizace a programování, kdy často se См због
ty žáce, když před ně položíte nějaký hotový program, vlastně už rovnou řeknu, to nemá smysl ani jakoby se snažit něco udělat. A tady v tomhle ohledu je hodně důležité třeba nafázovat nebo vytvářet fáze právě pro a rozdělit ten problém a rozdělit ten program a to na menší části, což je mimochodem i část informatického myšlení, rozdělit to a potom to zase zpátky spojit. Nám k tomu a i v těch učebnicích, pokud jste se k ním dostali, pomáhají jednotlivé fáze toho projektu, tak aby ten čák se vždycky dostal minimálně o další kousíček level výše a výše. A tím, že se dostane výše a výše, tak pomalu vlastně získává další motivaci pro to řešit něco složitějšího a složitějšího. Rovnou říkám, že ne všichni žáci se dostanou až do toho nejvyššího levelu, ale to vlastně vůbec není účelem ani u té algoritmizace a programování, ale ten žák by se měl dostat do nejvyššího levelu v tu danou chvíli, kterého jeho abstraktní myšlení a vlastně i zadání toho úkolu pustí. No a zde ještě jeden takový příklad, jak by, no to je docela zajímavé, je třeba, že ty žáci si v současnosti si tvoří portfolia a ta portfolia jsou ve své podstatě dost často obsahová. Aspoň já mám zkušenosti z toho, že když učitel zavede portfolia pro žáka, tak předpokládá, že v tom portfoliu budou pouze výstupy, které ten žák udělá, nebo ať už z grafiky, nebo třeba, nevím, třeba i portfolio v češtině, že bude mít spoustu slohových prací. Ale velmi zajímavé je vidět i třeba portfolio z hlediska toho hodnocení sebe, což si myslím, že pro toho žáka může být potom v budoucnu velmi důležité, když narazí na nějaký problém, aby se dokázal zastavit, aby se dokázal říct, co neví, co naopak ví, co ho zaujalo a kam vlastně může směřovat. Proto je ta naše třetí cílová otázka. Promiň, Petro, jenom jestli to možná ještě vrátíš. To je rozvoj té metakognice a jenom tyto nedokončené otázky nám se osvědčily mnohem více než otevřené otázky, protože oni žáci tím, že tady jsou ty tři tečky, nechtějí nechat ten obláček prázdný, tak tam vždycky něco doformulují a dávají mnohem promyšlenější odpovědi než na tu otevřenou otázku. Takže tohle jsou takové ty otázky, které po té lekci, hodině, když vaši žáci něco, nevím, naprogramují, nebo tam možná ještě nedojdou, zůstanou někde na té cestě, protože, jak jsme si říkali, postupují po těch malých krůčcích, tak stačí, aby si třeba vybrali z nabídky 3-4 obláčků jenom jednu a tam si to naformulovali, tu, která jim přijde důležitá z hlediska toho jejich učení v té dané hodině. Tak a nejenom, že vlastně celkové to hodnocení je důležité z hlediska vrstevnického a sebehodnocení žáka, ale hodně důležité je, i já jsem to říkala v těch 5E, to samotné hodnocení na konci tématu. Já vím, že už vám to možná připadá jako taková obehraná písnička, ale je dobré se, tak jako když tvoříte pojmovou nebo myšlenkovou mapu, tak se vždycky vracíte na začátek k tomu, jestli jste naplnili tu klíčovou otázku, tak zde i zde je hodně důležité pro toho učitele a žáky, aby věděl, jestli dosáhl toho cíle, který si stanovil a jestli ten proces, který stanovil, byl správně, nebo je potřeba ho pro příště upravit a stejně tak se to týká těch různých zvolených strategií. V informatice, ale já jsem říkala, že i ve vztahu k hodnoci je neskutečně důležitá zpětná vazba, kdy najdete jako opravdu strašně moc typů zpětné vazby. Ta zpětná vazba může být hromadná, to znamená, že chceme okamžitě a hned nějakou zpětnou vazbu od všech žáků, nebo naopak pouze od konkrétního, nebo ji chceme dávat rovnou, nebo ji poskytujeme třeba s nějakým časovým zpožděním třeba další hodinu nebo třeba do informačního systému. Hodně důležitá je ta zpětná vazba vnitřní, stejně jako motivace, to znamená sama k sobě a zároveň i od toho učitele, která potom dává celkovou tu zpětnou vazbu. Tady bych chtěla říct a doufám, že to vyznělo i z toho, o čem jsme tady mluvili, že
Je sice super a skvělé využívat digitální technologie, ale že vlastně to formativní hodnocení není vyloženě závislé na digitálních technologiích, přestože nám se to třeba v informatice hodně hodí i vzhledem k rozvíjení digitální gramotnosti, ale ta zpětná vazba a ta interakce hodně často probíhá i bez technologií. Přesto my můžeme vlastně tu zpětnou vazbu poskytovat strašně moc různými typy systémů, softwaru a tak dále. Možná ve škole máte třeba různá hlasovací zařízení, jako jsou aktivouty, turning pointy a tak dále. Dneska se ale mnohem více přechází k těm softwarovým řešením. A není ani strategicky, možná teďka to se omlouvám, jako co řeknu, ale není ani strategicky výhodné z hlediska školy ta hlasovací zařízení pořizovat hardwarová, protože máme spoustu softwarových řešení. Možná už jste někdy narazili na takový mentimetr, jehož ukázku máte vpravo, anebo Padlet, ale to jsou opravdu jenom takové střípky nástrojů, které byste mohli využít a každý z nich je samozřejmě vhodné využít na něco jiného. Nicméně ty hromadné hlasovací systémy nemusí být vůbec spojeny s digitálními technologiemi. Můžete použít jednoduché emotikony, které mají třeba žáci na stole na kartičkách a někdy třeba i v online výuce jsme byli šťastní za to, že nám někdo jako řekl, že nás poslouchá v Teamsech třeba palcem nahoru a myslím, že tady v Zoomu to jde taky. Dost často se používají i různé typy kódování, což mimochodem se také hodí i k té oblasti informatika, v tom tématu kódování a šifrování. Taková ukázka mohou být třeba QR kódy, které si i žáci sami připraví a vytvoří, anebo už jsou přímo i připravené vlastně ty kartičky pro to, abychom je mohli využít třeba právě ty Flickers. Tak. A teďka velmi jednoduše zase k nějakým konkrétním ukázkám. Ve chvíli, kdy vlastně potřebujete rychle znát tu vazbu naspátek sobě a i ty žáci, aby si uvědomili, tak někdy nám stačí opravdu 1-2 minuty na konci. Moje oblíbené jsou třeba hashtagy pro dnešní lekci, protože tam vlastně vidíte nejenom, co se ten žák naučil podle toho, jak se stanovíte, aby ty hashtagy vypadaly, ale i to třeba, co mu není jasné, co potřebuje. Tady vidíte i další možnosti, že jenom zajímavé napsat to sdělení ve 140 znacích nebo 160 znacích. Tady je třeba formou SMSky, já třeba říkám formou tweetu, což je krátká zpráva 140 znaková. Když se podíváme na jednu takovou zase, řekněme, propustku, která mě osobně se asi líbí nejvíce, tak ta se říká 3-2-1 a ve své podstatě říká, že žáci by měli být schopni na konci nějakého tématu nebo lekce formulovat. Za prvé 3 věci, které se naučili a může se jednat o dovednosti i vědomosti, 3 informace, které je zaujaly a něco, co vždycky se jako promítná jako otázka, která jim zůstala nezodpovězená. Já musím říct, že mě se potom už z toho, když jsem to využívala od 9, že oni se to i průběžně zaznamenávali. Takže potom, když odcházeli, tak už mi jenom vždycky ten papírek někam nalepili nebo ho někde nechali. A tady je možné vlastně zase spoustu těch zadání nebo toho, jak vlastně s tím chcete pracovat. Někdy vám stačí jenom emotikony, jak říkala Veronika, tak třeba ty nedokončené věty anebo doplnění vět. Já jsem se pro vás připravila takovou konkrétní ukázku, která se týkala tématu bitmapové grafiky, kterou jsem vlastně s žáky dělala. A to, že jejich úkolem bylo, tohle teda není 5-minutová aktivita, tohle byla taková, řekněme, 10-15 minutová aktivita, kde my jsme používali nástroj, kterému se říká Pixlr. Ten možná také znáte, je to jednoduché a rychlé v tom, že žáci si mohou velmi rychle vybrat obrázek, nemusí ho nikde stahovat, prostě jenom jako bez odkazu. A jejich úkolem bylo vytvořit Instagram post, Insta post, tak, aby právě vystihoval to, co jsem říkala v tom pojetí 3-2-1.
A docela důležité jsem zjistila, že vlastně ty žáci si mezi sebou je docela jako pomáhají, nebo při té vytmavové grafice nezvedají jenom ruku a neptají se mě na nějaké výstupy, tak proto měli možnost tam napsat i někoho, koho oceňují, ale nesmělo to být zase žádný hejt, jak já tomu říkám. Každopádně, tady je možná opravdu velká škála možností a já bych možná nechala Veronice na to, aby představila. Naše taková, děkuji Petro, oblíbená technika jako tvé 3-2-1, tak je takzvaná PMI plus minus a zajímavé jako interesting a my jsme si to upravili pro naše české žáky, tak aby nám to vyhovovalo, že buď jak jsi hovořila o tom, že máme různé formy, tak kromě toho, že můžeme využít třeba Jamboard Google, kdy jsou na to přímo i šablony jako plus, minus a otazní, jako nezodpovězená otázka, anebo třeba přesně jako interesting, co je zaujalo. A nám se nejvíc osvědčily právě tyto tři barvy a lepítka, takže jedna věc, která mě zaujala, to byl ten zelený lísteček, žlutý s jakou nezodpovězenou otázkou odcházím a to minus, čemu jsem neporozuměla a potřebuji se k tématu vrátit. A když vám to takhle nalepí nebo napíšu na konci té další hodiny, tak vy na základě těch odpovědí můžete vlastně velmi dobře reagovat a připravovat si tu další výuku. Takže pro vás jako pro učitele je to velmi důležitá zpětná vazba při tom plánování těch dalších kroků a zároveň vlastně žáci tady dávají zpětnou vazbu vám, ale určitě rozvíjí i to dovednost sebehodnocení. Ano, přesně tak, protože ty lekce a ta výuka na sebe navazuje kontinuálně a vlastně nikdy nekončí. No, protože už se blížíme pomalu k závěru, tak tady bych ještě ráda představila nějaké příklady pro sebehodnocení. Veronika sice na začátku říkala, že přechod k formativnímu hodnocení neznamená, že přejdete z hodnocení na smajlíky. Tady jsou vlastně dvě možnosti nebo dvě ukázky sebehodnocení. Jedna je vlastně pocit té hodiny, s jakou ten žák odchází. A není to o tom, že bych známkování přehodila do smajlíku, ale abych věděla, jestli vlastně tu další hodinu mám pokračovat dál, nebo mám něco zopakovat, nebo jak se vlastně mám v té další hodině zachovat. A podle toho, kolik těch žáků, jaké emotikony vybere, tak podle toho se vlastně můžete v té další lekci odpíchnout. Třeba víte, že vidíte, že to bylo jednoduché, můžete pokračovat dál bez nějakého velkého opakování, nebo je třeba potřeba něco zopakovat. A druhá část, nebo to druhé, ten druhý příklad je při programování s MakeCodem a mikrobitem. A zase má ukázat to, jestli ten žák pochopil tu konkrétní úlohu, kterou jsme dělali. A ne vždycky to musí být na konci hodiny. Já bych chtěla říct, že to může být třeba po nějakém tématu, třeba po měsíci a tak. A docela důležité je, ale že ty žáci, že to není jako, že to použijete jednou a potom to zahodíte. Ono právě ta kontinuita v tom formativním hodnocení je velmi důležitá a potom velmi cenná. Protože ze začátku, když to budete dělat, tak můžete narazit na drobné neúspěchy. Což říkám rovnou, ale ty jsou způsobeny tím, že ty žáci si na to musí zvyknout a řeknu to úplně stejně, jak si musí zvyknout třeba na práci s tabletem, jak si musí zvyknout na práci s interaktivní tabulí nebo nějakým jiným prostředkem, který třeba využíváme nejen v informatice, tak stejným způsobem si vlastně musí přivyknout na ten jiný způsob komunikace a třeba i to hodnocení. A tady no ještě... Děkuju. A kromě toho, Petro, že vlastně já jsem hovořila o těch emotikonech a ty si to tak krásně konkretizovala na té informatice, tak ty otázky, jak se mi něco dařilo, tak je jedna forma a je to zcela na místě, někdy jdeme víc k těm učebním procesům. To, co se vlastně ale také velmi osvědčilo, dát nějaký konkrétní úkol, velmi jako drobný, krátký, takže tady třeba žák vybírá z možností ABC a je to opravdu vlastně jako konkrétní úkol, na kterém vy poznáte, zda toho cíle, který jste si stanovili za tu lekci nebo za ten tematický celek, žák dosáhl. A právě tím, že žák tady vybere tu odpověď, odevzdávám to, takhle odchází ze třídy, proto tomu říkáme exitky nebo také propustky. A vy na základě toho už víte, jestli je třeba se k tomu tématu vracet a nebo prostě ho můžete už opustit, protože celá třída už ho zvládla. Takže jenom tolik na to, že nemusíme klást jenom nějaké ty otázky, do jaké míry si myslí, že to splní
zmínili, ale tady už je nějaký konkrétní úkol, který nám pomůže přesně vlastně diagnostikovat to velmi podobně. Mm-hmm. A jak tomu ještě doplním jednu věc, že tady to sice vypadá, že by informatik měl použít strašně moc papírů, čemu se ty informatici budou asi hodně bránit. A já bych chtěla říct, že jsou připravené i systémy, jako je třeba Socrative nebo další systémy, na které ve chvíli, kdy se ty žáci zvyknou, tak třeba jsou tam už přímo připravené ty propustky běžně. Socrative je třeba má připravené, jenom se musí třeba přeložit podle toho, jakou verzi používáte, ale někdy se opravdu jedná jenom o ten zvyk toho žáka, jak pracuje. Tak, a teďka už jsme v úplném závěru, takže abychom se to nějakým způsobem zhrnuli, tak to, co jsme vám chtěli ukázat, je pohled na formativní hodnocení prostřednictvím tří klíčových otázek formativního hodnocení, které si zde opět můžete zopakovat, a to, co kam vlastně s tím žákem nebo s těmi žáky jdu. To znamená cíle a kritéria hodnocení, kde ten žák se nachází, a potom, jakým způsobem se dostat dále. A to platí jak pro žáka, tak pro učitele. No a já vím, že jsme malinko přesáhli náš čas, který nám byl určen, ale i přesto bych se dovolila vám v tuto chvíli poděkovat. Doufám, že jste si vybrali z tohoto nejzajímavější a nejdůležitější, co by pro vás bylo zajímavé z hlediska informatiky nebo i z hlediska obecně formativního hodnocení. A nyní je určitě čas pro vás, abyste se mohli ptát, aby vlastně byl prostor i pro vás, jak chcete, na co se chcete zeptat. Už se zakoktávám. Ten program, o kterém jsem mluvila, tak ten se jmenuje Socrative. Tak možná ten jste měla na mysli. Nejsem se ještě jistá, Petro, jestli paní kolegyně nemyslela Pixel, ale to si nejsem jistá, protože ty jsi to tam hezky konkretizovala. Tak možná, jestli napíšeme od Socrative. Mně se ještě vlastně velmi osvědčil asi Mentimeter, který jsme zmiňovali, který umožňuje jak vlastně hodnocení na škále, tak nedokončené věty a podobně. To znamená, že i ten Mentimeter a žáci ho mnohdy znají i třeba z jiných předmětů, takže to jde dobře propojovat. To, že využíváte známky, vůbec není nic proti ničemu, protože známky, to jsme měli na jednom z těch prvních snímků, jsou opravdu součástí sumativního hodnocení a my v případě formativního hodnocení se sumativního hodnocení vlastně nevzdáváme nebo vzdávat nemusíme. To bych chtěla říct jako důležitou věc, ale to formativní hodnocení nám více ukazuje ten proces toho, jakým způsobem dojít k tomu sumativnímu hodnocení. Takhle bych to možná řekla. Tak, od nás to tady bylo všechno. Děkuji také za nějakou zpětnou vazbu, kterou jste poskytli nám. A to, co bych vám přála za sebe, je hlavně příjemný a rychlý konec školního roku. Naschledanou. Naschledanou.